Vy se mě vždycky zeptáte, to Citro, já mám pěknou profilovku, já ji vidím takhle prťavou, já nevím, jakou máš profilovku, doslova, hele, ji vidím takhle prťavou a podle mě to je sněhulák s prsama. Můžeme se podívat, co to je ve skutečnosti. Furt to je sněhulák s prsama prostě, ty máš prostě na profilovce sněhuláka s prsama a ještě si dovoluješ mi odporovat.